Takže čaute lidi, my vás tady zdravíme u dalšího videa, tentokrát je to tek. Jedno slovo. Jdeme na to. Takže první otázka, tvoje vlasy. Brunet. Tak podle mě to jsou mohutné. Druhá otázka, oblíbená věc. Počítač. Dildo. No, protože se mi to líbí. Je to velmi zajímavé. Luské. Dlouhé, ohýbné. Víš co, to světlé. Třetí otázka. Sen z minulé noci. Já se nebudu vyjádřit. Jdeme dál. Čtvrtá otázka. Oblíbené pití. Voda. Kofola. Otázka číslo 5. Vysněné auto. No? Já jsem venku, ale za chvíli domů. Já venčím psa. Otázka číslo 5. Tvé vysněné auto. Ferrari. Na toto odpovím jedině. Vyžral si mi to. Vole, to bylo můj nápad. Moje Ferrari, krásné červené. Úplně. Ta představa úplně. Otázka číslo 6. Ve které místnosti se nacházíš? No já očividně taky. Otázka číslo 7. Tvůj strach. Nemám strach. Já se taky ničeho nebojím. Já jsem si nedám. Otázka číslo 8. Co bys chtěl být za 10 let? Škola. Fakt? Tak já bych byl tvoje prostě. Bych ti vydělával mohutné peníze, to si pamatuj. Musíme to produčit. To nemusí to být špatné, že? Ještě když ti máš košílku takovou rozepnou, ty chlupy tady. Mamka by na mě byla pyšná, jo? No, kdybys měl svůj peníze, tady máš 10 000 za druhu. Otázka číslo 9. S kým jsi strávil včerejší noc? Ančo. Fakt? Ta byla to perná noc. Pořádně rušná, já to slyšel. Ještě teď mě bolí ruka. No to ti věřím. Když to slyšet přes celé město, tak se ti nelíbí. Otázka číslo 9. Co nejsi? No tak gay jsi to. Já teda gay nejsem. Já ti říkám. Tak já budu debil, ale nebudu gay. To je hrstá otázka. To je hrstá. A nebo být naked. Slyšel jsem mi špatně. No ne, to jsem bydlel v Africe, to jsem nějaký šaman. Otázka číslo 11. Poslední, co jsi dělal? Já mu psal na Skype. A jdem ven. A natočíme tohle video. Otázka číslo 12. Co máš na sobě? Oblečení. No asi tež, no. Easy nás to nebylo. Otázka číslo 13. Tvoje nejoblíbenější knížka. Četl v dnešní době. Baví. Tak. No nám to pouštěl celé 3 dny, ale tohle video. Otázka číslo 14. Poslední, co jsi jedl? No já jsem jedl salám. Pořádnou štanku salám, tak jsem si dal. Co jsi měl jíst? Chleba. Ten salám byl taky krásný. Mastný. Wow. Musím se přejít do kráva. Jo, jako prase.
Otázka číslo 15. Tvůj život. Dokonalost. Dokonalost? Ano. Budu mohl říct 200, takže chodící dokonalost. Otázka číslo 16. Tvoje nálada. Musela. To vidím, ale sedíš tady jak hajzl. Vždycky běžím to jedno slovo. Vždycky mi vyžereš slovo. Podle mě je to nálada chillová. Ty vole, fakt. Pohádce žrát. Tam je odpověď. Pošout. Pojď. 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 Otázka číslo 17. Tvoje léto. Takže vlastně myslíš to minulé. No to asi jo. Zábava. Vřina. To když ti někdo přijede mobil po brigádě, že? No. To je není špatné, ne? Děláš si 3000. A jak jsme taky to přijede a pak ti řekne, že jsem namávala, kdyby tam měl místo na parkování. Což bylo zajímavé. Ty vole, kde je? Otázka číslo 18. Kdy jsi naposled smál? Před 5 No, proč to mělo? To se nedá. Když tu si, tak to se směju furt. To si myslíš? Otázka číslo 19. Nejoblíbenější víkendová činnost. Natáčení videí. Pro vás. Já lenoším. Nejraději lenoším. Já jsem myslel, že řeknu, že jsem to zase běžel. Ne. To ne, tentokrát ne. Tak o víkendu nejraději lenoším. Prostě se natáhnu. Vstanu v 11, na oběd dám se a zase odpočívám. Pak přijde mamka a řekne ti, ať ji neseš koš. No tak ale víš, jaký to je problém? To je nehorázné. Jako já si odpočívám a teďka vynes koš, ne? A tam je 10 tun odpadku. A jako co si mám dělat? Já si tu nepůjdu na dvakrát. Jo, no. Otázka číslo 20. Tvůj počítač. Sračka. No, uvidě. A není to tak špatné, není to špatné. Otázka číslo 21. Pivo. Mňam. Otázka číslo 22. Zima. Já ji prostě nesnáším, je to hnustá zima, jo? Taky no. Kabáty, samé kabáty. Všechno možné. Je to hrůza. Je to hnus. Pak vás někdo, kdo je starší a silnější, vyvalí ve snu. Otázka číslo 23. Dovolená. Relax. Paráda. Slunko. Pláž. Bikiny. Holky. Bazén. Moře. Já mám radši bazén. Otázka číslo 24. Na tvé posteli. Co tam máš na té tvé posteli? A to mi pověz. To mi pověz, co tam máš. Ovladač. Od Xboxu. Fakt? Nic zajímavého, no. Tak to mám trošku zajímavější věci. Otázka číslo 25. Láska. Láska. Neznám. Nemám. Nemám. Jo, no, to je dobré. Otázka číslo 25. Láska. Neznám. Nemám. No ale to včera, co se potkal venku s tebou. Jo, Ta byla dobrá. Tak ta byla. To byla dobrá lásina, no. Líbová. No v pátek mi tež přijde láska. Vyplata. Na ní se taky velmi těším. Líbovoučka. Nejlepší. Takže tohle je konec našeho dnešního videa. Já doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, dejte palec hore. A my se s váma budeme těšit u dalšího videa, které bude velmi speciální a nenechte si ho ujít.